Ahoj, tady je Dider a vítejte u dalšího videa. U tohoto videa bych vás chtěl seznámit se hrou Mortal Online 2. Je to nástupce Mortal Online 1 a měli pokračovat a vylepšovat zaběhlé systémy původní hry. Toto MMORPG je sandboxové, tudíž jakmile vstoupíte do světa, můžete být kýmkoliv a dělat cokoliv. Nebudou zde žádné questy, ale PvE prvky to budou, jako NPC protivníci, kentauři, pavouci a jiná mýtická stvoření, která budou sloužit k tomu, abyste z nich získali lepší sůrky na kraftovací stůl. Ano, výroba předmětů bude zde váš základ, bez kterého se neobejdete. Budete mít zde skilly, které se učíte jednoduše tím, že je používáte. Můžete si zde pořídit část půdy, na které si postavíte dům, ale dům si zamkněte a truhly v něm též, protože každé dveře i truhly může otevřít jiný hráč. A to mě přivádí k PvP. Je to hardcore PvP, tudíž když vás hráč zabije, může vám vzít vaše předměty. Hra vyšla v listopadu a můžete si ji zakoupit na Steamu, s tím, že v lednu bude hra s měsíčním poplatky. Toto rozhodnutí odůvodnil vývojáři jako formu aktivní podpory pro vylepšování hry. Tohle by bylo teda pár základních informací ke hře. Kdybyste chtěli vidět více, navštivte vývojářský deník na YouTube stránkách Mortal Online 2, ale varování, nějak si vyžívají v předvádění nahých modelů postav. OK, dobroš, mějte se hezky a u dalšího videa. Zdarec!